Kolik kočárníků a dalších odpovědných gaunerů teď dře v kamenolomu a splácí dluh naší společnosti? Ani jeden. Co dělá slavný Kalouskův finančně analytický útvar, určený právě na odhalování finančních machinací? Co dělají státní zástupci? Od veleslavné bývalé státní zástupkyně Vesecké až po její neméně slavnou mediální nástupkyni paní Bradáčovou. Odkud je to paní Bradáčová na vrchní státní zastupitelství vlastně přišla? Ze severních Čech? Není to ono místo proslulé mafiány a velrybáři, co nakupují hlasy, manipulují konkurzy veřejnými zakázkami? Není toto místo v podstatě nejsmutnější proslulé svou mafiánskou prohnilostí? Možná se pletu, ale cvrlikají o tom nejen vrabci na střeše, ale samozřejmě jsou toho plné noviny a časopisy. A teď řešení. Co tedy s tím? Řešení je jednoduché, řekl bych populistické. Jak jinak? Na masivní zlodějny, masivní biče, opravdu. Opravdu, kdybychom chtěli, tak máme peněz havaděj a zlodějen masivně méně. Stačilo by totiž zavést zákonnou, tím pádem i důsledně vymahatelnou, hmotnou a trestní odpovědnost všech veřejných činitelů za jejich činy. Stačilo by zavést, a je to první bod mého programu, s kterým jsem kandidoval jako nezávislý do Senátu, hmotnou a zákonnou hmotné a trestní odpovědnosti všech politiků, úředníků s vlivem na rozdělování veřejných peněz, soudců a státních zástupců.